Co jste skandovali? No, že Sparta je mistr a... Tak, no. A taky něco o Bruselu a Liverpoolu. Kdo to skandoval? Proč zrovna tahle dvě města? Já nevím. Víš, co se stalo v Bruselu? Ne. Ty jsi neviděl záběry toho masakru v televizi? Neviděl, no. Tak proč jsi to volal? Proč jsem to... Volali to všichni, no. Takže kdyby chtěli všichni někoho zabít, tak jsi to udělal taky. Kdybych jel sám, tak by se to v životě nestalo. Co se ti líbilo na záběrech s Brucem? Já nevím. A kde jsi je viděl? V televizi. Totiž ne. To... ne. Já jsem je neviděl. Neviděl jsem je. Prosím vás, nechte mě bejt. Otec mě zabije. Než mě zabijou. Kde jsi byl? Co? Kde jsi byl? No tady jsem byl. Celou dobu jsem spal, no. Jirko, mě se toho ze všeho tak strašně špatně. Jehova. To je dobrý tohle z toho. Že jo? Sparta! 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 Vstaň! Bacha, se drž vesky! Ty vole, prej jsou tady venga! Já jsem nic neudělal. No prostě, ale ohně! Já nic nevím. Já byl celou dobu schovaný pod sedačkou, protože jsem neměl lístek. Akorát, když mě kluci polili hlavu vínem, tak jsem se trochu naštval a vyhodil jsem tu lahev z okna, to přiznávám. Protože, aby se dál nemohli opíjet, jo? Jestli jsem teda seděl na nějakém občanovi, a který povídala ta svědkyně, tak to teda bylo ve voplosti, protože v kupě prostě nebylo žádný místa, no. Já bych chtěl zdůraznit, že se chci léčit z alkoholismu hned, jak se dostanu na svobodu. Kdybych teda byl propuštěný, tak bych třeba hned nastoupil ústavní léčbu. My jsme jenom skandovali a fandili. Vůbec nás nenapadlo, že mimo stadion by to mohlo být veřejný pobuřování. Já bych teda vlastně doopravdy nechtěl, by to bylo jako v Bruselu, ale teda, i když jsme to křičeli,